ČSSD by se vrátila do sněmovny. Pokud by se konaly volby teď, sociální demokracie by dostala 5,5% hlasů. Ukázal to aktuální volební model agentury Median. Volby by vyhrálo hnutí ANO před vládnoucí koalicí Spolu. Půl roku po volbách se politická mapa malinko mění. Volby by vyhrálo hnutí ANO se 27,5% hlasů před koalicí Spolu. ODS, Lidovci a TOP 09 by společně získali 26,5%. Třetí by skončili Piráti se Starosty s 16,5% a čtvrté hnutí SPD s 10%. Tady si myslím, že je důležité sledovat ten trend. Jestli se to, ta čísla budou opakovat, tak je to nějaká vizitka pro práci nebo respektive nepráci této vlády. Pro nás je důležité, že se opravdu ta koalice i přes náročné vládní angažmá těší významné podpoře veřejnosti. Bojujeme s celou řadou závažných komplikací, které ta vláda nevymyslela. Podle odborníků je běžné, že opoziční strany po volbách posilují a vládní naopak oslabují. Hnutí ANO zastává sice vedoucí pozici, ale na to, jak se vymezuje velmi ostře proti vládě, na to, jak velmi ostře se vymezuje na té ose naši lidé versus uprchlíci, tak bych třeba čekal, že ty preference budou ještě větší. Naopak koalice Pirátů a Starostů by si ve volbách skoro o procento polepšila. Piráti odmítají názory, že by ve vládě byli neviditelní. Máte pocit, že jste dost viditelní? Mám pocit, že řešíme, že tady řešíme válku a řešíme ekonomickou situaci našich občanů, a ne to, jestli máme tolik či onak mediálních výstupů. 5,5% nejnovější průzkum přisoudil ještě nedávno vládní ČSSD. Šampaňské prý ale tady v Lidovém domě rozhodně neotvírají. Je to povzbuzující, ale jedna vlaštovka jaro nedělá a my to vnímáme s velkou pokorou. Sociální demokracie musí podle svého místopředsedy nejdřív vyřešit vnitřní problémy a taky se poučit z chyb, které strana udělala. Zbyněk Zikmund, CNN Prima News.